Asi se k vám už dostalo, že se chystal remaster multiplayeru původní Modern Warfare 2, a to formou modu. Každopádně tenhle mod Activision zařízl den před jeho vydáním. A už to vypadalo, že se remasteru původní Modern Warfare 2, nebo spíš konkrétního multiplayeru, nikdy nedočkáme. Poté ale nikdo z vývojářů nebo nikdo z komunity nakonec mod do světa vypustil a zprovoznili i servery. Takže konečně si ten mod můžeme vyzkoušet a v tomhle videu se přesně podíváme na to, jak vypadá Call of Duty Modern Warfare 2 Multiplayer Remaster. Tak, nacházíme se konkrétně v menu Modern Warfare 2 Remasteru Multiplayeru, v podstatě v H2M. Můžete se tady klasicky hrát jako online, nastavovat si jako boty, killstreaky, klasické věci. Co je ale obrovská novinka, nebo co byste možná úplně nečekali, že tady jsou vlastně i veškerý nový kamufláže. Jsou tady některé zbraně z oko 4, některé i mapy, vlastně většina map z oko 4, tu je taky. Co se týče kamufláží, tak tady máte klasický, Red Tiger a tak dále, máte tu klasický zlatý, pak diamantový, Toxic Wage, což je vlastně master kamufláž, pokud uděláte diamanty úplně na všechny zbraně, budete mít Toxic Wage. Pak tady máte Solid, úplně nový barvy taky pro všechny zbraně, pak nějaký challenge, vlastně za počet zabití, tak dostanete elementální kamufláže, které jsou taky jako sakra pěkný, jsou všechny animovaný. A pak tady jsou nějaký bonusový, za to, když dáte třikrát nuk, dostanete tuhle tu kamufláž, když dáte vlastně double kill, jednu ranu ze sniperky, tak dostanete tohle, pak zase nukleáry, tactical nuky a tak podobně. Takže jsou tady vlastně úplně nový kamufláže, takže to se dá grandit. Co se týče vlastně zbraní, tak AKčko tuším, že v původní Modern Warfare 2 nebylo, myslím si, že určitě ne. Assaultek, tak tady jsou klasický AKčko, F2000 ACRko a tak podobně. Sniperky, tak tady je M40A3 z oko 4. Light machine guny jsou tady snad všechny původní možná. Nebylo to až Modern Warfare 3, tady to LMGčko? Nevím. Nejsem si jistý. Každopádně jsou tady tyhle ty věci, pak v sekundárkách, tak máte brokovnice, tady vlastně přidaný ISO 4, tady jsou brokovnice, pistolky, tady jsou vlastně všechny původní, klasický tyhle ty pistolky taky, launchery, RPGčko, javelin, stinger, granátomet a tak podobně, a vlastně milíčka přidali. Takže tady máte sekirku, kosu, všechny tyhle ty prostě věci, karambit, pokud bychom si chtěli dát. Klidně můžeme, šupneme to na nějaký kamo, třeba nuclear blue, proč ne? Takže kromě těchto těch věcí, že tady máte vlastně nový zbraně, nový kamufláže, tak klasy fungují úplně stejně. Máte prostě pro perky, máte perk 2, perk 3, perk 1, equipment, tam je vlastně všechno taky vesměs stejný, tactical. Taky. Co si vy vlastně ještě můžete upravovat, tak jsou calling karty, emblemy, tagy a vlastně si můžete upravit potom i jméno, když budete chtít nějaký jiný, tak si to budete moct v průběhu hry změnit. Killstreaky tady máte klasický, já si pro video dám něco, co si jako reálně fakt jako rychle dám, takže necháme ten Harrier, dám si Predator, protože to je mega zábava a dám si třeba i Chopper Gunner. Proč ne, uvidíme, jestli se mi to povede dát. No a pak vlastně tady máte klasický Find the Match, jenže vám to hodí servery, který vy si můžete zahrát, máte to podle pingu. Mně z nějakého důvodu nejde filtrování serverů, takže to teď musím dělat ručně. Nevím, jestli na to nějaký fix nebo něco, ale prostě mě nejdou teď filtrovat servery, když dám filtr, neděláte vůbec nic podle pingu. Vůbec nic. Ale každopádně máte tu mody jako Gun Game, takže si klidně můžeme zahrát Gun Game, Deathmatch, Domination, je tady i Hardpoint, který úplně nefunguje jako novodobý Hardpoint, z toho důvodu, že když jste na Hardpointu, tak se nezastaví čas. Ale jinak je to vlastně úplně to samý. Já bych si velice rád dal Domination, jenže mám takový pocit, že asi nenajdu úplně lobby, kde bude místo. Vše do tebe plný. Každopádně, co se týče ještě map, tak vám ještě ukážu všechny mapy, které tady jsou. Jsou tady vlastně DLCčkový mapy z Modern Warfare 2. Jsou tady i klasický mapy z Modern Warfare 2, takže no víte, Afghan, Rust a tak dále. Pak tu jsou ještě z Modern Warfare jedničky mapy, jako Ambush, Backlot, Block, Beachblock, Broadcast, Countdown, Chinatown a tak dále. Winter Crash tady dokonce taky. Takže vlastně všechny mapy, včetně DLCčkových z původní Modern Warfare 4 a z Modern Warfare 1 z oko 4 a zároveň i z toho remasteru. A pak tu máme Modern Warfare 2 kampaň remasterovaný mapy. No a právě v téhle sekci tak máte mapy z jednotlivých misí, takže tady máte třeba Airport z vlastně mise No Russian, Blizzard a tak dále, DC Burning, Gulag,
Elric a tak dále. Takže prostě multiplayerové mapy opravdu vlastně předělaný z singleplayerových misí. A to je v podstatě všechno. Jinak je to klasická Modern Warfare 2 původní z roku 2009 a jdeme si najít nějakou hru. Nacházíme se na velmi dobře známé mapě, a to mapě Kryvzoko 4, kde vlastně můžeme hrát krásně s ACRkem a fungují tady i bouncy, jak jste si mohli všimnout, takže bouncování je zpátky a všechny tyhle ty věci, které byly tak strašně fajn na původních kotkách, tak tu je všechno. A tenhle mod si vlastně můžete zahrát jenom na PCčku, bohužel. Nedá se to hrát na konzoli, ani na PlayStationu, ani na Xboxu, na ničem, protože to vlastně neoficiální fanouškovský mod, takže to můžete hrát jenom na PCčku, ale můžete si k tomu bez problému přepojit ovladač a bude vám to úplně v pohodě fungovat. Já to já konkrétně teď hraju na ovladači, protože jsem prostě zvyklý a na PCčku nejsem schopen nic trefit, takže... Což očividně nejsem ani tady, ale hraje se mi s tím o trošku líp. A jediná věc, co potřebujete k tomuhle módu, abyste ho mohli hrát, abyste mohli hrát ten remaster, tak je mít Call of Duty Modern Warfare remaster na Steamu. Žádná jiná verze nejde, teda kromě neoficiální, nelegální verze, ta pochopitelně půjde vždycky, ale kromě toho potřebujete mít Call of Duty 4 Modern Warfare remaster zakoupenou na Steamu, takže pokud vlastně tu hru máte, tak úplně perfektní. Nebo si ji můžete koupit, nainstalovat si a pak ji dát refundnout. Což je taky jako naprosto legit, protože vy vlastně tu hru v základu vůbec nepotřebujete. Vy potřebujete jenom vlastně mít tu složku s tou hrou a o zbytek se postará ten mod úplně sám. Let's go, triple kill, Harrier, rovnou si hodíme, nevím kam, asi někam sem. Vůbec nevím, kde naši nepřátelé jsou. Každopádně, když to tak vidím, tak jsem si možná mohl nechat nastavený ten nuk. To by asi nebylo úplně špatný. Tak a já nevím, kde týpci vůbec jsou. Tady, nazdar. Každopádně, co teda potřebujete mít, tak je koč 4 remaster. Jakmile tu budete mít, umři, díky. Tak si vlastně můžete nainstalovat tady ten mod a úplně v pohodě vám to půjde. Bez toho je tu ještě asi varianta, že si jako upirátíte jako 4 remaster a asi to půjde taky, to si nejsem jistý, ale já jsem to udělal tak, že jsem si prostě koupil na Steamu za nějakých 40 euro jako 4 a dám mi prostě refundnout, protože ji nepotřebuju. Tak, máme chopper gunner, takže já si to rychle zapnu. Můžeme co nejvíce rozsekat s tím ještě. Každopádně pokud byste chtěli hrát MW2 remasterovanou, tak co hraju já, tak vám již tak hodím do popisku tohle videa odkaz na konkrétní tutoriál, jak jsem to dělal já, abyste si to mohli stáhnout taky, abyste si MW2 remaster mohli taky zahrát, takže to všechno budete mít v popisku videa. Jediný, na co vás ještě upozorním, je, že trošku blbnou servery. Jakmile tu hru úplně poprvé zapnete, tak se vám neukážou žádný servery. Musíte prostě počkat, několikrát to refreshovat, trvat třeba minutu, než to načte. Každopádně, pokud budete hrát hru ze Steamu a budete ji instalovat ze Steamu, tak si dejte pozor na jednu věc, co se mi stala, že při první instalaci se vám nenainstaluje úplně všechno. Ne úplně všechny složky se nainstalujou. V tomto případě musíte na chvilku jenom zapnout, dát prostě zapnout koč 4 remaster, abyste tam nahráli všechny soubory. Potom tam budete moci nahrát vlastně ten mod. A víte co, zahrajeme si prostě Search and Destroy, protože proč ne? Nenastal skrze, zajímavé, nastal dozad. Nevadí. Každopádně zahrát si jako s UMPčkem na mapě Broadcast, taky asi není úplně špatný nápad. Já si ale upřímně dám spíš Skarháčko. Že Skar jako zbraně jsou v Call of Duty jedny z mých nejoblíbenějších. A jako sekundárku pochopitelně Spast Valve, protože co jiného byste sakra chtěli hrát v tomhle Call of Duty. A zdar. Mě aspoň pokryj. Plantuju bombu, klidně. Díky. Pojď, ještě někdo. God damn it. Pistolku mě sejmou, ale nevybouchne to, nevadí. Jako nás je v týmu asi 8, očividně, nebo 10, 12, prostě hodně, ale z nějakého důvodu jsme tam byli jenom ve dvou. Nevadí. Ale dal jsem 3 killy, plantnul jsem to. Nechám mi to máme nějaký boty. Aha, bomba. Tak jo.
Takže vlastně ono to i funguje, takže pokud v jednom týmu je fakt jako hodně málo hráčů, tak to do protějšího týmu hodí boty. Chlapci půjdou tudy? Pojďte. Ničeho se nebojte, já vlastně jenom zabiju. Tak, týpek mi pojede dozad. Tak, máš granát. Nejsem expert na Search and Destroy. Ale ty umři. Ale řekl bych. Já jsem kytka. Jo, to je knife tady, hoď do obrazu. Proč ne? Tak, nazdar. Tak, plentnou Bčko nebo ne? Tak, díky. Každopádně graficky je ten mod jako úplně perfektně udělaný. Já si stejně myslím, že reálně vzali jenom asety, který našli v složce Modern Warfare 2, jako v tom singleplayeru, co udělali ten remaster. A prostě to nějak předělali ještě s 4 remaster do jednoho muťáku prostě. A je to super, je to fakt jako super, baví mě to. Jednak ještě si můžete stáhnout vlastně takovou složku, která vám odemkne úplně všechny zbraně, všechny killstreaky, perky a tak dále. Ne jakože úplně všechno, některý perky vám vlastně to neupgrade na pro perky. Kamufláže musíte furt grindit některý. Attachmenty furt musíte odemykat. Takže je toho víc, co jakoby musíte potom odemykat, ale ten základ vám to odemkne všechen. A nebo můžete grindit, můžete normálně prostě hrát, jak kdyby koč 4 vlastně nebyla. Tak jo, zahrám si konečně i na Trailer Parku a upřímně, tu mapu jsem v životě nehrál a vždycky jsem si ji chtěl zahrát. Protože z videí a ze všeho ta mapa vypadala fakt jako dobře. Takže uvidíme, jestli opravdu tak bude. I dobrá vypadá, že zatím jo. Máme tlumič na ICR-ku odemčenej, což je super. Tak. Predator. Uvidíme, jestli budu safe na toho pustit, ale vypadá to, že jo. Tak, double kill, Harrier, nice. Tak, umře víc. Ještě někdo má nějaký problém? Taky umře. Tak, mějte, zachraňte. No, přesně o tom mluvím. On si ho vezme do ruky a pak až ho hodí. A nebo zleva, jo. Zleva týpek, zase další Harrier. Tak pojď, chtěl by to ten chopper gunner. OK, tak zase pustíme Harrier. Dáme ho sem tentokrát. Já si tu stranu Cčka pokryju. Aby se tady nespavnovali. Snad teda. A nebo taky ne, dobře. Wow. Tak, ty umři. Ty taky umřete, díky. Tak, umři víc. Jsem tak zprotě kotě. Když já vůbec se v mapě nevyznám a nevím, kde kdo je, nebo odkud kdo může jít. Je takový trošku jako na prd, ale... OK. Nevadí, jako dal jsem si 2 Harriery, ne že by mi dal nějak extra moc killů teda. Jediné co mě u těch starších dílů Call of Duty je jako poměrně dost štve a je to i tady, že vlastně vy jakmile vyskočíte, tak se skoro nemůžete hejbat. Dopadnete a pak jdete strašně pomalu. To je taková jako jediná věc, která mě trošku štve na těch starších dílech. Týpek je tam furt zakempený v tom baráku. Tak, někam. Ne. Jde jako strašně jako pomalu hází. Hůza. Tak, Takže
Chtěl jsem jít zase na další jako kill streak, takže to úplně nevyšlo, nevadí. Každopádně tohleto byla fajn mapa. Jako Trailer Park, fakt fajn mapa. Hraju to vlastně poprvé tu mapu a je super. Mám 49 na 16, těch 16 smrtí tam bylo vlastně úplně zbytečných, ale jako v pohodě. A tohleto je tak nějak Modern Warfare 2 Remastered praxi, když jste najdete server, což bývá trošku problém, protože já bych zahrál, dobrý, jak se dáme schválně Killhouse, ono tam stejně bude jiná mapa. 10 lidí z 18, 52 ping a hrajeme stejně Rust, takže hrajeme Free For All, já jsem dával Domination a hrajeme Free For All. Takže jo, ty servery jsou takový jakože prostě vůbec budete rádi, že se někam napojíte v podstatě, tak bych to asi jako zhrnul. Počkám, až se nespavne pěkně před obličejem, ať ho můžu zabít. Tak, pěkně se jde na ňu možná. Tak vypadá. A škoda, že tady nejsou killkami, nebo mi to teda nepřijde, že by tady byly. Tak jsou, a v některých módech nejdou vůbec zapnout. Free for all na shipmentu, tak to teda nevím chlapci, jak chcete jako udělat. Ale dobře. No, nazdar. Tak jdeme na to. Já jsem ani nestihl zamířit prostě, já jsem nestihl nic udělat. Reálně jsem nestihl fakt nic udělat. No, tak tohle to je vážně paráda. Týpek už má Harrier, bomba. Já možná budu mít taky za chvíličku. Jo, taky už mám bomba. A já nemám náboje hlavně, to je taky co mám hodně. Nebo spíš to, co nemám. Jako, tady to ani nemá smysl nějak běhat. On týpek už tady má AC-130. Bomba, tak to já jdu sem. Dobrý. Spas 12. Tak pojďte někdo. To je bez šance. A airspace too crowded. A je konec. Wow. Ale to jsem málem zabil ty vole na žilu tady. Bomba. Team deathmatch na distriktu. Schválně. A dám si jakáčko, kašlu na to. Ty máš šíp pro tudy. Musím teda všechny tady zabít. Kasi typek na mapu? Vůbec. Nadar. Typek tady trickshot, jo. Bomba. Jako já jsem rád, že v této hře, nebo spíš tady tom modu, tak jsou vlastně všechny mapy, je to třeba 40 map, dejme tomu, nebo 50. Přes 50 map, to je jako je super. Jenže ono furt tak nějak jedná o to, že spoustu map z Call of Duty 4 a i spoustu map z původní Modern Warfare 2 je jako strašně na nic. Že fakt jako třeba ta původní Modern Warfare 2 má dobrý 3 mapy. Zahrajeme si Gun Game. Jo, týpek už má 18 zbraní, dobře. Vyběhni. Tak, díky. Tak, taky díky. Ne, dozad, bastard. A to ještě vyhraju. Nezdraj nikam, tak. Tak. ICR-ko. To nestínu už. Kvalitní hitmarkery. Tak, nazdar. Deagle. Ten je tady strašně na nic. O, je no. Ne. OK, tak tohle nevyšlo. Jestli mi to značte znova Gun Game, tak si ho ještě zahraju a vyhraju to. Scrapyard, protože mi to stejně nepustí nikam jinam jako hlasovat. Takže hlasování jako tu je, ale je rozbitý. Bo teda aspoň na ovladači je rozbitý. Že nejde hlasovat. Hardpoint, zkusíme Hardpoint, schválně se napojíme na Hardpoint. A hrajeme Strikeout se to jmenuje, nebo Strike se to mapa jmenuje. Crossfire, OK.
To Cčko tam bylo, Erko taky, takže jsem z části to uhod. What? UMPčko, jo, dáme si zlatý UMPčko, proč ne? A hrajem, co hrajem? Hrajem Team Deathmatch, dobrý. Tak to by se mohlo dát v pohodě. Nazdar. Nazdar, že to něco udělá. Vypadá to, že ne. Mám predátorku. Takže uhni. Buďte se jimu. Takže čus. Pojď, ukaž to mi. Ne, já jsem čumil, nevím kam, ale prostě ne na něj. Protože budete kempit nahoře teda. A na spawny, jo? A zezadu, jo? Dobře, jak chcete, jak chcete. Já jsem na vás chtěl být hodnej. Fajrem, let's go. A ukradnutí care package. Nebo taky ne. A nebo taky jo. A běží cipek, nikdo ho nezabije. Ani já ne, okej. Okay. Tak, predátorku na vás pěkně. Tak, za to, že tady jste zakempený, nazdar. To až není hezký, jak moc to vem. Tak pojďte. Nebo ne? Tak kde jste, chlapci? Jo, tady někde vzadu, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Hitfire, bitch. Hej, jak to, že nemám predátor? Teď už jo. Já jsem nikdy Call of Duty nehrál, takže bych hrál jenom Hipfirem, ale ta MV2, když máte Steady Aim Pro, tak je to úplně boží. To mi dá quickscope na takovou vzdálenost. Kam běžíš? Kam si sakra myslíš, že běžíš? Modern Warfare 2 Remastered Multiplayer je naprosto boží. Máte jako spoustu nových kamufláží, spoustu nových challengeů, takže máte co dělat. Máte i nový mapy, které naprosto vůbec nikde předtím nebyly. Sice jsou takové mapy jakože nic moc, ale aspoň to jsou nový mapy. Na vyzkoušení máte vlastně veškerý mapy, včetně DLCček z původní Modern Warfare 2, všechny mapy, včetně DLCček z původní KO 4 a všechny nový mapy, co přidali do Call of Duty 4 remasteru. Takže to všechno tady máte. Máte tady všechny zbraně, perky, equipmenty a podobně z původní MV2, všechny killstreaky a nově i nějaký přidaný zbraně z Call of Duty 4. Tohle všechno tady je. Je to vlastně zcela zdarma mod. Když tak, jak jsem říkal, odkaz tady na to budete mít v popisku tohle videa. Na video na stažení je vlastně odkaz na veškerý soubory. Jediný, co k tomu potřebujete, je vlastnit kopii Call of Duty 4 remasteru na Steamu. Po případě si ji můžete koupit a pak ji hned zase refundovat, protože vy vlastně jenom potřebujete mít ty soubory v počítači. A nebo to můžete udělat nějakou jinou cestou, je asi každému jasný jakou. Potom si ty soubory vlastně toho modu nahrajete do složky, kde máte KO 4 remaster a v podstatě fungujete. Takže pokud vám tohle video z Modern Warfare 2 multiplayer remasteru líbilo a chtěli byste vidět další, tak mi to určitě nezapomeňte napsat dolů do komentářů, budu strašně rád za odběr a like. Mějte se krásně, děkuju moc všem za zhlédnutí a zatím čus.